Takže čaute ľudia, vítam vás pri hre Skyblock, som tu spolu s Joesom. Čau. Začali sme ju natáčať primo teraz, áno. Jestli chcete vědět, v kolik to natáčíme, tak je přesně... kolik je? 9:30? Jo, 9:30. Ale... v těch pirátech si mám první udělat sklo, ne? Nebo ne, ten generátor. Ten generátor. Takže ako prvé, no, nemali sme nič na práci, tak sme sa rozhodli, že urobíme pre vás videoko, lebo už sme ho už dlho nebolo žiadne s Joesom, že? Jo. A tak ďalej. Ty videa budou tak dlouho, dokud nerozšíříme ten náš Island do maximu. No, alebo dovtedy, podľa toho, ako sa vám budú páčiť tie videá. A nebo do té doby, dokud nás to ještě bude bavit. No, to si nemá urobiť. Co? Počkaj, najprv toto skopem. To počkej, já to tady vrátím. No to skop. Toto je nebezpečné tu. A potom má... No, dobré. Hej, já než spadnu, musím úplně mrtě hlíny. Hej, bacha, když tam mám pryč. Ty kokso, ja som sa zlakol. A až tam je ten generátor, tak kolik dostanu toho cobblestoneu? Lomeno počkaj, poviem ti. Mali by sme ho dostať 320. Jako každý, nebo jenom jeden? Asi len jeden, neviem. Tak ja to budem dostávať a potom si to rozdelíme. No spíš já to budu dostávat, protože já jsem to vytvořil ten Island. To je... Nebo nevím, jak to dostane, to je vždycky asi náhodné, ne? Ja neviem, to je jedno. Počkaj, ešte to je o koľko blokov dole? O jeden, ale to je jenom uprostřed. Tak ja si ešte vyťažím tento piesok. Počkaj. Hej, necháme to takto. Ešte. Tak. Teraz vykopem truhlu, hej? Ne, počkej, to vypadne všechno, vem stračí k sobě pro to. No, to som zobral. To je moje dřevo, nečoruj. Nečorujem. Co udělám crafting table? OK. Ospravedlňujem sa, že sa toľko nevykeciavam, ale nie som ten typ človeka, ktorý sa vykeciava, takže... Na to je skôr ten Joes. Deb! Nenič to, ani bacha. Dostal zapko, že jo? Nenič to! Prečo? Tu hlinu. Veď ja niečím tie kríky. No to jo. Istý. Až teraz tú hlinu. Ne. Prekopem ju nižšie ešte? Ne. Prečo? Skúsiš si zalietať? Ne. I believe I can fly. Hop. Takže... Polož truhlu. OK. Dělám crafting. Tak tu. A tak to. Zväčším ju? Mám ju zväčšiť či? Ne, ještě ne. Ako myslíš? A jdu tam ty věci a udělej ten. Najprv urobím nekonečný zdroj vody, dobré? Ne, první udělej generátor, až pak ten nekonečný zdroj. A, dobré. Víš co, když jste pokazilo, tak už nemáme na ten generátor. No
No dobré, takže sem. Dobré. Naštěstí, že u sebe nemáš ty věci. Ty kokso. Tak toto trošku som sa takto zlakol. Dáš tam lavu? Či nemáš? Nemám. Tak ja som tam dal už len vodu. Sem daj vodu, sem sa No, dá. tam máš led. Teraz som zvedavý, či sa nám to podarí. Abrakadabraka! Fú. Máme gobl generátor. Hop. Já udělám jeden krumpáč, jo, jenom jeden. S tím pak něco vytížím. Takže gobl generátor. Kolik jsme dostali? Generátor a zväčšili svůj ostrov. You then have of máš aj... Nic jsem nedostal. Au, Bacha, au, au, au! to až tady tam lezeš. A neviem, či sme to dobre prečítali. Buď, že dostaneme 320 cobblestone, alebo, že budeme musieť vykopať 320 cobblestone. Takže vykopat. OK, tak ty rob to, ja idem urobiť ten nekonečný... Ja idem to tu trošku zväčšiť, hej? Ale asi sa nám viac oplatí cobble nechať. Ježiš, vypál. Cobble nechať. Nechám cobble, hej? Ten je vzácný, urobíme to radšej. Počkaj, hoď mi cobble, zo pár. Proč, kolik? 6 8 Jasně, jako bys neměl. 6 mi hoď. Ešte chcem dačo skúsiť. Udělej pec. Potrebujeme tých 300, no veď akurát idem. Ja urobím ešte jednu truhlu. A toho dřeva je málo. No a získame. Já udělám světlit. Neosvetľuj to ešte teraz. Ale udělám ho, jo. Čo? Udělám to světlit. Už je hotové. Tá svetlice. No, to tlustou velkou. Nemáme uhlie. Ne. A to nevím ani, kde máme dostat. Tak uhlie sa dá vyrobiť, ale... No, já vím, ale dřevo... Hej! Měli jsme nechat nějaký kmeny, tyjo. Jsme to mohli vypéct. Čo? Že dřevěné uhlí jsme si mohli udělat. No ve to, ja som... Au! Au, au, au! Jsi postižený, tyjo. Osvětlím to tu. Pište nám do komentářů, jak ten svůj ostrov můžeme ještě vymakat. A skrajšli... No, presne. Vytvoriť farmu, získať mrkev, vylepšiť kaktus, upec chléb, vytvoriť torče a glowstone a svítiť. Hej, víš, co bych potom mohl vytvořit přes hamači? No, hej, víš, jak máš ten, víš, jak máš tu mapu, kde máš ty, také ty planety a v tom je třeba iron, uhlí, redstone, diamanty. No. Že bych mohl najít tu mapou, předělat to do hamačí a že bychom si zahráli s tím. Počkaj, takže... Svítiť ostrov. Veď sme ostrov osvítili. Ja tomu nechápem. Koľko... Asi okolo musíš, to musíš asi každý blok. Ja neviem. Tak ja idem zväčšovať, len som chcel to urobiť z krajšieho bloku ako z cobble. Jako můžeme vypéct ten kobl a udělat z toho toto pak. No veď to hovorím. Ale nemáme... Tak ja ťa budem povzbudzovať a ty kop. Do toho.
Ja aj vlastne ten nekonečný zdroj vody. No, udělej ho. Nemáš ešte kamení? No. Hoď. Kolik? 3. 6. 3. Však já až natěžím tak já to hodím do truhly. OK. Ale potrebujeme ho viac ako stok. A vím. Kde urobím nekonečný zdroj vody? Udělej ho, nejdřív prodluž ostrov a pak ho udělej. To si mi pomohol. Nevím. No dobré, mám to zväčšiť z Mně cobblestone. se ten generátor udělal špatně. Čo sa ti tu nepáči? Uprostřed měl být ten nekonečný zdroj a ten generátor měl být tady na boku. To mi Víš ne, protože pod tady tímto máš ještě ty jedný bloky a tady pod tímto nemáš nic. hovoríš mi to až teraz? Jo, Nevadí. ještě tím to došlo. Dement. Tak ja to urobím tu v rohu. Dobře. Ten sapling som zničil. Nepindaj. Čkať. Jaj, hoď mi mám, dobré. Co jdeš teďka přesně dělat? Uvidíš. Hej, a nejsou tady nějaké hry, kde můžeme dostat věci? No možno. Jsou... Tak. A teraz už ľad. Čo máš za problém? No nic. Jedno, druhé. Máme nekonečný zdroj. Ale jo. Čo sa ti to zase nepáči? Nepáči. Když už tak jsi to měl udělat do země. O to je jedno. Si děláš prdel. Vypadá to divně, takto. Ja ťa asi podkopu. No, nedá sa tam. No, pode mnou je. No veď to zistil som. Tak trošku stěr, no. To není fér. Kolik sme začali? O půl. Takže teďka to je 13 minut. Takže ešte tých... Ne, 7. To je 36. No, ve 36 jsme začali. Ešte tých 13 minút. Neškytaj. Snažím sa. Více pomáhá. Strč si něco do krku. To ti pomůže. A zacpij si nos. A přibaž si ruky k radiátoru a pak budeš v cajku, to za chvilku přestane. Áno, bude si viazať ruky k radiátoru. Jo, proč ne? Počkaj, máme ho 64. 4 staky by sme mali naťažiť kobl, takže pohni. Sklapni. Nemáme čas, šup šup. Víš co, až mi vlastně krumpáš, tak si to vyměníme. Ty zväčšuj ostrov, ja budem kopať. Což je za 3, no už, to mi to buchlo. A čím cobblestonem? Nie, cobblestone nechaj, tak zober si tú hlinu. Áno, vieme, že si hovoríte, že hlinu nemíňajte, je dosť drahocená, ale čo? Stáva sa. To som čo vlastne urobil.
A je. Čo chceš? Problém. Čo zase? Ja som to posral. Keď sa otočím a na kopute, čo si tu dosral? Ale už nie, sem tam je menší díra. To nevadí. Ale menší černá. Ty si celý čierny. No to tak. Nejsem ty. Získavajte odměny, nebo... A jsem si vrazil strom. Vyrostl nám strom. Počkaj, nech ho. Já ho stěžím. Vidíš, že ho ťažím? Nie, tak, tiše. Co jsi to řek? Že máš být tiše. Tady není pečko, sakra. Tak, jabko, si vezmu. Takže kým toto naťažíme, bude druhá časť. Taký kobul potrebujeme, tak neporazí ťa. Už máme druhý strom. To je pokrok. Daj vypalovať uhlie. Jo, já nevím. Ne, nechám. Už bych to měl dělat. Počkej, Aha. 6 uhlí se vypaluje. Koľko ho máme? Máme ho zatiaľ už 2 staky, dá sa povedať. Takže ešte 2 staky. 1,5. A pohni. Sluho. OK, ty 3 hajiny nehážu do ohně. Nie, fajka ti na hlavu. Jsou tam 3 hlíny. No a? Tak no. A už máme něco vypalovat. Já už mám torče. Dvě. Kým tohle uděláme, bude ďalší deň. No, tak ono, právě to. Tak jo, už se nám zase stojí strom. Hej, já urobím farmu. Ešte nerob. Na meloun. Pak teď nerob. Dobré. Jo, ještě zvětším ostrov. Počkej, já se podívám na... Počkej, já napíšu. A další strom. Jaj, toto kým vykopeme. Já tento strom šel jakože docela rychle. Mě to budu sázet semka. Aspoň by si ma mohol masírovať. Ticho, sluha. Čo si to povedal? Povedz mi to do očí. Ticho, sluha. Do očí. Ticho. On se to děje.
Ticho, sluha. Mám kaktus. Udělám z něho barvivo. Ticho, sluha. OK, vypálím barvivo. No, Nie, žiadne farbivo. Veď si ho potrebujeme zasadiť. Vyrastol ti už strom. oh yeah, man. A já jsem říkal, že to bude starý, takže... Čože? Kempíru na dřevo. A zatím 2 dřeva spadly, 3 dřeva spadly, 4, 5. Mám 10 dřev, no. Pěkně na nic. Předělám ho na normální dřevo. ...58... 59... No, jedna! Ne, kobl! On spadol nám kobl dole. Som ho chcel zachrániť, ale nestihol. A tentokrát nie, toto je chlapec. Já už vím. Jestli z té vody musím vzít. A na to se. Fú, tentokrát som zachránil kobl. Jen ke každému stromu do okraje vodu. Čože? A to. Jo. Jsem frajer. Ha, daj ešte. Taký vtip. Nebude. Hej, please, vyrob mi krump. Tu máš paličky. A chceš s týmto dreveným krumpom môžeme podpáliť v peci. Možná pak. No mi ho hoď. Tak no. Uplavala. Ke kaktusu nepotřebuješ mít vodu, ne? Potrebuješ, aby bol blízko voda pri kaktuse. Tak já tady zasadím kaktus. A nie láva, voda. Však tady máš vodu. A tak to si mohol dať skôr ku tomu stromu. Hoci, A máš kaktus? Dej tam ten kaktus. Pak. Tak mi ho hoď. Pak. Dělej. Ale musíme ísť po úkoloch. Ešte 34, kolik máš koblu, ak máš? Máš koblu? Mám. A v truhli je 61 a 64. Ešte 30. Ja Rudo Maja. OK, ty chod dačo vyhrať. Počkej, som si mu upraviť citlivosť myši. Ja tu driem a ty sa tam ideš hrať. Tank!
51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64. Hop, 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 hop. 64, 128, 380, 300. Počkaj. 92, 392 a 64 je. Čakajte. Hej, ale to máš, si to docela dávám. Koľko potrebujeme koblu? 300 něco. To fakt? No na 8 speciál. 320 a na 64. Počkajte. 120. 64 je. Ešte jeden stack musím naťažiť. Pardon za to zdržovanie. A toto je pro tento čas všetko, tak zatiaľ. Čau.